Dobré ráno, vítám vás, přátelé z Církve Jinak, vítám také vás, kteří jste se připojili na dnešní vysílání. Chtěla bych se s vámi sdílet s některými myšlenkami pro tuto dobu, v které se nacházíme. Asi bych začala tím vůbec, o čem v životě tady běží. Jak jsem už jednou v církvi vzpomínala, dívala jsem se na dokumentární pořad, který byl vysílaný ze Slovenských hor, kde se ptali starých lidí, žijících tady věk 80-90 let, na čem v životě záleží. Bylo smutné, že tito lidé, od kterých se očekávala možná zkušenost, rada, neznali odpověď na tuto otázku. Až jednomu muži byla položená trošku konkrétnější otázka a ptali se ho, o čem myslíte, že je život člověka? A tento muž po krátkém zaváhání řekl asi o tom člověku. Asi se shodneme, že měl pravdu a že jestli o něco tady v životě běží, pak je to člověk, pak je to lidský život, který má největší hodnotu a největší cenu. Tato pravda se netýká jenom minulosti, současnosti, ale týká se taky budoucnosti. Když bych měla začít trošku minulosti, v posledním čase se mně připomněl animovaný film Mojžíš, který popisuje události z Bible, ze Starého zákona, Exodus kapitola 2 až 12. Jen krátce, kdo byste se nesetkali nikdy s tímto jménem. Mojžíš patřil původem k izraelskému národu, přesto byl vychovávaný v egyptském paláci po boku faraona. Bůh si tohoto muže vybral, aby vyvedl utiskovaný a zotročovaný národ izraelský z Egypta. V tomto filmu se mě vybavila konkrétní část a to byly egyptské rány, které Bůh sesílal na Egypt proto, aby ukázal svoji velikost, svoji moc, ale zároveň, aby obměkčil faraona k propuštění jeho národa. Jednalo se o poslední desátou ránu, kterou bych chtěla přečíst, jak zněla. Toto praví Hospodin. O půlnoci projdu Egyptem, všichni prvorození v egyptské zemi zemřou od prvorozeného syna faraonova, který sedí na jeho trůnu, po prvorozeného syna otrokyně, která mele na mlýnku, i všechno prvorozeného z dobytka. Po celé zemi bude se rozléhat veliký křik, jakého nebylo a už nebude. V tomto filmu je záběr, kdy Bůh prochází v podobě dýmu, mlhy, městem, ulicemi, kolem každého domu a zabíjí prvorozené. Umírají prvorození. Jedinou nadějí, jak se uchránit od této rány, byly pokyny, které dal Bůh izraelskému lidu. Každá rodina se měla zhromáždit doma pospolu, měli zabít beránka, kterého vybrali ze svého stáda, měl být bez vady a měli ho zabít a touto krví měli natřít svoje veřeje i nadpraží svého domu. A tady tato krev způsobovala, že jí byli chráněni. Doslova cituji z Božího slova. Na domech, v nichž budete mít na znamení krev. Když tu krev uvidím, pominu vás a nedolehne na vás zhoubný úder, až budu být egyptskou zemi. Kdo poslechl tento pokyn, byl uchráněný před tady touto ránou a jeho prvorození dál zůstali žít. Chtěla bych, aby jsme se teď podívali společně na scénu, která se mě v mysli vybavila. Hospodin ke mně opět promluvil. Poručil nám vzít beránka a jeho krví označit nad praží všech dveří. Protože dnes v noci projde zemí egyptskou a pobije vše prvorozené. Ale když spatří krev nad vašimi dveřmi, projde kolem vás a jeho úder vás nezastihne.
Asi jste si všimli, že krev, jak už jsem říkala předtím, byla jedinou ochranou, aby nezemřel žádný prvorozený z jejich domů. Izraelci potom následně upekli beránka, večeřeli ho s hořkými bylinami, s nekvašenými chleby a následně potom je faraon propustil a oni byli zbaveni svého otroctví a mohli opustit egyptskou zem. Pán Bůh viděl jejich otroctví, miloval je, záleželo jim na nich, připravil pro ně plán a vyvedl je z Egypta a ochránil zároveň před smrtí. Proč tento příběh vyprávím? Dým nebo mlha, kterou jsme viděli, mi připomněla, že i v dnešní době se koronavirus, s kterým se potýkáme, prochází městy, národy, ulicemi, vesnicemi kolem našich domů a zasahuje, infikuje, ale taky zabíjí některé lidi. Nejedná se o prvorozené, jako to bylo v Izraeli, dotýká se to teď především starší generace, ale je pravda, že mě připomíná tuto událost, která se odvíjela tady. Uviděla jsem, že s Izraelci zakoušíme něco společného. Co to je? Za prvé jsem si všimla, že nejsme vyzváni k nějakému veřejnému setkání na veřejných prostranstvích, ale že stejně jako oni jsme vyzvaní, aby jsme byli shromážděni jako rodiny doma pospolu. Za druhé, stejně jako oni měli pokyn potírat veřeje a nadpraží svých domů krví, my máme pokyn, aby jsme dezinfikovali svoje domy, aby jsme se chránili tak a nějakým způsobem odolávali tady tomuto viru, dokud se objeví lék nebo vakcína, ale řekněme si, že jako křesťané především věříme v Boží ochranu, v jeho krev, která nás chrání a očekáváme na jeho pomoc i v tuto situaci. Zajímavé je, za třetí, že bojujeme ve stejný velikonoční čas. Všimněme si, že původ Velikonoc je právě spojen s touto velkou nocí, kdy Bůh vyváděl Izrael z Egypta. A za čtvrté je tady pozornost na to, že centrem jich byl beránek bez vady, jehož krev je ochránila před smrtí, stejně jako my máme o Velikonocích centrem taky beránka, který nás chrání, nebo jeho krev taky chrání naše životy od smrti. Přemýšlela jsem i o tom, jestli jsme v nějakém otroctví, jak žili Izraelci, a Pán Bůh nás z něho chce vyvést a troufám si tvrdit, že možná jsme v určitých věcech ponořeni mnohem víc do něčeho, co je až možná nezdravé. Může to být kariéra, může to být zaměstnání, sport, zdraví, jídlo. A můžeme se mnohem hlouběji bořit do této zemské půdy, než Pán Bůh si od nás přeje a chce nás možná osvobodit od takovéhoto druhu otroctví. Byla jsem potěšena, když jsem slyšela, že někteří lidé přehodnocují svoje priority, svoje hodnoty, dívají se na to, že jejich život možná nebyl vedený dobrým způsobem. Potěšilo mě i, jak jsme minule slyšeli v kázání, že lidé nachází cestu k Bohu. Líbí se maminkám některým, že jsou znovu po boku svých dětí, otcové u svých rodin a že celkově jako rodiny společně tráví mnohem víc času. Už dávno jsem přemýšlela nad tím, jak by Bůh mohl v současné době plné nabídek, žádostí, zálib, zhonu vůbec získat pozornost lidí. Říkala jsem si, co by to asi bylo, co by člověka zastavilo a uvědomila jsem si, že dnes je to odhalené a to je život. Ohrožení života a ohrožení našich sociálních jistot. Jsem překvapená, jak lidé dokážou chránit svůj život před nákazou, před blížící se smrtí, ale zastavují se až tehdy, až se to blíží přímo osobně k ním. Vzpomínám si, jak jsem jednou byla v obchodě, ještě v čase, kdy se začínaly nosit roušky, a všimla jsem si, jak někteří lidé
nakukli do vchodu, rozhlédli se kolem sebe, aby se ujistili, jestli oni jedni jsou takoví nějací opatrní nebo divní, ale když zjistili, že nejsou jediní, nejsou sami, ale že je tam spoustu dalších lidí, kteří jsou s rouškama, uklidnili se a směle vstoupili do prodejny. Uvědomila jsem si, že je to něco podobného, jak asi prožívali Izraelité, když začali natírat krví svoje veřeje, svoje nadpraží a mohli se na ně dívat Egypťané a říkat si, co dělají. Mohli vypadat trošičku divně, zvláštně, ale přesto všechno, ruku na srdce, nedíváme se na lidi, když jde přece o naše životy. Jsem potěšená i tím, že si lidé dokážou pomáhat, jít spolu v těžkém čase. Taky to, že se snažíme podřizovat vládě, je dobré, Bohu se to líbí, že respektujeme jejich nařízení, i když si uvědomují, že můžeme mít na to různé pohledy, jak bychom situaci řešili. Pán Ježíš respektoval vládní nařízení a víme, že se o farizeové snažili nachytat na tom, že nedělá věci, jak má. Řekla bych jeden příběh, kdy se ho snažili nachytat na tom, jestli odevzdávat císaři daně. A říkali mu, pověz nám tedy, co myslíš, je dovoleno dávat daň císaři nebo ne. Ježíš poznal jejich zlý úmysl a řekl, co mě pokoušíte pokryci, ukažte mi peníz daně. Podali mu denár. On jim řekl, čí je tento obraz a nápis. Odpověděli, císařův. Tu jim řekl, odevzdejte tedy, co je císařovo císaři, co je boží, dejte Bohu. Bůh nás k tomuto vybízí, ale na druhé straně on dává sám taky svoje pokyny, protože je větší autoritou, než je autorita vlády a potřebujeme i jeho nařízení respektovat. Je velice smutné, když nám média sdělovali, kolik lidských životů bylo v posledních týdnech ukončeno. Jsou to pro nás těžké opravdu dny a obzvláště pro rodiny, kterých se to dotklo. Jsou to bolestivé a těžké situace, ale je pravda, že fyzická smrt nás čeká každého jednoho, že ji nikdo neujdeme. Chtěla bych vzpomnět známý nápis, který se dává na hřbitovní brány a říká, kdo jste vy, byli jsme i my, kdo jsme my, budete i vy. Smrt se týkala minulosti, týká se současnosti a bude se týkat i budoucnosti. Stejně jako mor, jako vír, jako cokoliv, neustále se pohybuje kolem nás, prochází národy, prochází městy, ulicemi a ukončuje lidské životy. Bohužel o ní není populární mluvit a připouštíme ji v případě, až se opravdu blíží víc k nám. Je spravedlivá v tom, že ani nejbohatší člověk si nemůže podplatit někoho, aby způsobil, že se mu smrt vyhne. Přestože to jsou smutné dny, když nás opouští naši nejbližší, Pán Bůh říká, že je ještě něco smutnějšího a to je duchovní smrt. Zatímco naše tělo bude spopelněné nebo uložené do země, náš duch neumírá, ale žije dál. Co je však důležité, kde bude žít. Čekají ho dvě místa. Buď je to místo v blízkosti Boha, nebo je to místo v odloučení od Boha. Tak jako Izraelce ochránila krev od jejich fyzické smrti, Ježíšova krev, kterou jsme si o Velikonocích připomínali, nás ochraňuje před duchovní smrtí. Nepotíráme s ní veřeje ani nadpraží, ale potřebujeme, aby s ní byly obmyté naše srdce od hříchu. Hřích je totiž další mor, který se pohybuje kolem nás. Od pádu Adama a Evy infikuje a zabíjí velké množství lidí. Nepodléhají mu prvorození, nepodléhá mu starší generace, ale zabíjí naprosto všechny, včetně našich prvorozených dětí. Všichni jsme se totiž v hříchu narodili. Nikdo z nás se neučil vzdorovat, neposlouchat, odmlouvat, je nám to naprosto od narození přirozené. A není lidský lék ani vakcína, která by nás před tímto hříchem ochránila.
Pouze krev Ježíše Krista nám umožní žít po fyzické smrti v blízkosti Boha, který nás miluje neskutečnou láskou. Kdysi dávno jsem slyšela příběh, kdy nějaký farmář, který žil na horách, uvazoval svým kuřátkám proužky červených látek na nohy. Když se ho ptali, proč to dělá, říkal, že je tak chrání před dravci. Jakmile kuřátko ztratilo tady ten červený proužek, dravec ho napadl, kdežto ostatní byli díky tady tomuto červenému znamení na noze ochráněni. Kdo ztratil tady tento provázek, zaplatil za to životem. Připomíná mi to, že je to stejné jako ochrana krve Ježíše Krista pro nás. Ztratíme-li tuto ochranu, můžeme ztratit svůj život. Boží slovo říká, v tom se ukázala Boží láska k nám, že Bůh poslal na svět svého jediného syna, abychom skrze něho měli život. Kdo má syna, má život. Kdo nemá syna Božího, nemá život. Média nás denně informovala o počtech infikovaných, uzdravených, ale i o těch, kdo podlehli v souvislosti s nákazou koronaviru. Nebyly to malé počty, ale uvědomila jsem si, že kdyby Bůh nás denně informoval o tom, kolik lidí po lidské smrti zůstává v jeho blízkosti anebo odchází do věčného zatracení, kde Bůh říká, že je pláč a skřípění zubů, a kdybychom viděli, jak hrozné místo to je, myslím si, že ochrana před touto duchovní smrtí by byla pro nás mnohem větší výzvou a obavou, než je současný koronavirus. Jak jsem říkala na začátku, život je o člověku, který má tady na zemi největší hodnotu. Bůh kvůli němu poslal svého syna. Ať vypadáme před lidmi jakkoliv, potřebujeme Krista, ochranu jeho krve, pokud budeme žít tady na zemi, ale i na věčnost. Amen. Přeji vám pokojnou neděli. Na závěr bych se chtěla krátce pomodlit. Pane Bože, chci ti děkovat za to, že jsme tě mohli najít, nebo že spíš ty jsi našel v životě nás. Děkujeme ti za to, že můžeme stát na tvém slově, za to, že je pevnou půdou pod našima nohama. Chci ti poděkovat i za Pána Ježíše, za jeho oběť, kterou jsme si připomínali a jak jsme i dnes mluvili, za jeho krev, která může neustále obmývat naše hříchy. Děkuji ti, Bože, i za tvoji ochranu dál v životě, tak, jak nás vedeš, v tom, čím procházíme, co řešíme, a prosíme tě, aby jsme se drželi ve tvé blízkosti, ve tvé přítomnosti. Amen.